Ahoj děti, podíváme se na stranu 59, je nadepsána průměr čísel. Prohlížím si úvodní žlutý rámeček. Tady je napsáno aritmetický průměr a vidím zde takový. Zajímavý vzoreček. Pojďme se raději ještě podívat na tuto animaci a ten aritmetický průměr si vysvětlíme trošku podrobněji. Tak tam byla nějaká věta chytrá. Aritmetický průměr, dále jen průměr, aha, daných čísel vypočítáme tak, že součet všech daných čísel vydělíme jejich počtem. Součet všech daných čísel vydělíme počtem. Tak tady jsou daná čísla 1, 3, 9, 7 a chceme vypočítat jejich průměr. Takže součet čísel vydělíme počtem čísel. Tak 1, 3, 9, součet čísel. 1 plus 3 plus 9 plus 7 rovná se 20. Jo, je to tak. 20, počet čísel, tak to je jasné. 1, 2, 3, 4. No a teďka to vydělíme. Jak to vydělíme? Součet čísel 20 děleno počtem čísel 4 rovná se 20 děleno 4 rovná se 5. Takže průměr těchto čtyř čísel je 5. Dobře. Jdeme na to, jdeme na první cvičení. Doplňte tabulku. Tak, co je v této tabulce? Jsou tady nějaké řádky, v každém řádku je, jsou nějaká zadaná čísla, my máme nejdříve vypočítat jejich součet, potom jejich počet a průměr. Tak jdeme na to. Máme tady 2 plus 5, 7, 10, 15, 20, součet je 20, 5 čísel a průměr 20 děleno 5 rovná se 4. No, s tímhle tím, kde bychom se mohli potkat, no třeba ve škole. Někdo byl takhle úspěšný, no spíš neúspěšný, no ale i když měl tady nějaké nedostatečné, tak by dostal na vysvětění čtyřku. No, ale tohle to je. Jednička, pětka, to je 6. Dvě známky, to jsou 6 děleno dvěma stejně by dostal na vysvědčení trojku. Tak, tohle nevím, z čeho by to mohlo být, tak ale máme tady čtyři čísla a teď si uděláme jejich součet. 400, 600, 1600, tak 1600 děleno čtyřmi rovná se, kdo to vypočítá rychleji. 16 děleno čtyřmi dvě nuly k tomu 400. Tak, počítáme tady, dám vám náskok, ano, 180. Děleno, nebo ten počet 3. A tady je až výpočet průměru 180. Děleno 3 rovná se 60. Tak. A tohle to si zkuste sami. Já chviličku počkám. 18. 18 děleno 6 rovná se 3. Tak, na tomto videu, až si to zkontroluji, jsme se seznámili s aritmetickým průměrem, no a... Tady jsme si řekli, že se s tím můžeme setkat třeba při výpočtu průměrné známky, no a možná, že ještě někdy jindy se vám to bude hodit, tenhle ten výpočet průměru. Uvidíme na dalších videích.